Milí sousedé, je léto, školy jsou zavřené, školáci mají prázdniny, ale my jsme se pustili do oprav. Bohužel v tomto roce máme na to podstatně méně peněz, než bychom si přáli. Je to z důvodu pandemického stavu covidu v minulém roce, protože školy primárně opravujeme z výnosu hospodářské činnosti, to znamená z pronájmu sportovišť, bazénů, restaurací, obchodů a dalších nebytových prostor, kde bohužel ty příjmy v minulém roce příliš nebyly. I tak jsme si pro vás letos připravili a pro naše školáky celou řadu menších i větších oprav a investic. V tuto chvíli stojíme před nově vzniklou budovou Starochodovské školy Květnový Vítězství 57, kde vzniklo celé křídlo budovy, které vidíte tady za mnou, které budeme v září slavnostně otevírat. V tuto chvíli už se dokončují jenom poslední práce na vybavení. V těchto dnech také budeme zahajovat realizaci zateplení základní školy ke Kateřinkám, což je dnes poslední škola, která ještě neproběhla zateplením. Letos budeme realizovat v první etapu, zhruba polovinu. V příštím roce, pokud seženeme dostatek peněz, budeme realizovat i tu druhou. Kromě toho budeme rekonstruovat a rozšiřovat výdejnu stravy v ZŠ Mikulova. Jde o akci, která byla mnoho let odkládána, proto se do ní chceme konečně pustit. Ve škole zároveň dojde k rekonstrukci části sociálních zařízení. Dále se chystáme vyměnit lino v ZŠ Campanus, tam také budeme malovat. Malování budeme provádět také v základní škole Mendelova, Pošepného náměstí v Milíčovu. Pošepného náměstí také vyměníme část osvětlení ve třídách, kde od 80. let je původní. Také doplníme chladicí jednotky ve školní kuchyni ze ŠŠ Kateřinkách a připravujeme rekonstrukci basketbalového hřiště v areálu ze ŠŠ Campanus. Také chceme opravit prádelny a sprchy a WC v mateřské škole v Benátkách a vymalovat objekt mateřská škola Blatenská. Věřím, že se tyto akce podaří zdárně dokončit během prázdnin a že v září budou moci děti nastoupit do hotových, upravených škol a školek. Pokud by se náhodou něco do září nestihlo, budeme vás o tom určitě informovat. A to je pro dnešek, milí sousedé, vše. Já se těším na vaše náměty, podněty, dotazy a zase někdy na viděnou.